jako letí to, no. Dali no, fuj. Já. Dali no. No tak to snad není hodin, tohle. Pala. No, já to chci pálit. Na pala. Taková hnída, vej, takto letí. Ale já i a. Vysoko, no. Ale by to mohlo vstíknout. Myslím, že asi odletí někam do tramtárie. No, už to vypadá. To teko. No, a už jsem. Kdyby to mělo hasnout víc, jen byl málo. Má to rostlý sporní věr a tam nepůrok. Na ten kubík. A, dobře. No, to bude.
No a teď to. Nemám to nic. Nemáš. Teď jo, ale je to úplně rozvostřený, není tam vůbec vidět. No jasně, nastavu, ne? Anna. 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 Anna.